Každou druhou sobotu budou na kostelním náměstí v Litoměřicích probíhat farmářské trhy. V dubnu a květnu se jich uskuteční celkem pět. Osvědčené produkty nabídnou prodejci 1. 15. a 29. dubna, květnu potom 13. a 27. Trhy nabídnou především zeleninu, bylinky, džusy, mléčné výrobky, zabíjačkové dobroty a jiné produkty místních zemědělců a podnikatelů. Chybět nebude ani sadba, květiny hrnkové i řezané či ruky. Tvořené výrobky. V sobotu nám startují první farmářské trhy a připravili jsme pro návštěvníky sortiment, na který jsou zvyklí a obohatili jsme to o kulturní program. Tuto v sobotu vystoupí Aloe Vera Kmoníčková, která zaspívá známé hity. A zároveň prvních 20 návštěvníků získá volnou vstupenku na tržnici Zahrady Čech. V průběhu roku hodlá zahrada Čech farmářské trhy dále rozvíjet a nabídku rozšiřovat, a to nejen podle toho, jak bude začínat zeleninová a květinová sadba nebo dozrávat první jarní zelenina a ovoce. Kromě již tradičních a oblíbených prodejců chce do města přivést i nové, aby se nabídka trochu obměnila a ještě více zatraktivnila. Trhy budou kostelní náměstí pravidelně plnit až do konce října roku 2017.